Povedlo se spojení napříč půlkou zeměkoule, napříč s 8 hodinám časových pásem a časového posunu. A já jsem hrozně rád, že na druhém konci teďka je ředitel Českého centra v New Yorku, bývalý ředitel Českého centra, amerického centra v Praze a hlavně někdejší zpravodaj Českého rozhlasu ve Washingtonu, Miroslav Konvalina. Miroslav, já tě zdravím, přeji ti pěkné poledne, že? Je to tak? Ano, ano, máme tady krátce popolední, ten časový rozdíl je teď 6-hodinový a je tady nádherně, teda typické indiánské léto nebo babí léto, je tady tak 18 stupňů. A barevné všechno, teda tím pádem krása všude kolem. Barvy jsou jako vždy neskutečné, ten vrchol se čeká vždy na konci října, na začátku listopadu. Já jsem se chtěl probojovat samozřejmě do těch nejatraktivnějších, protože mě zbyla nějaká dovolená, do těch nejatraktivnějších částí tady toho severovýchodu Spojených států. No a už jsem měl všechno zajištěné ve Vermontu a pak možná, že brácho, ještě se podíváme do Kanady, no a nejde to. Prostě zkrátka jsme museli zjistit tady v tom trojstátí New York a New Jersey a Connecticut. Takže v tuto chvíli vlastně aktuální otázka, která musí zaznít, jak fungují omezení a jak je dodržují, alespoň New Yorkčané a lidé z okolí New Yorku. Myslím omezení kvůli covidu. No, fungují tak, že samozřejmě se snaží uvolňovat už od začátku léta, ale ty uvolňování jsou vždycky s velkým ale. Takže ti to řeknu takhle, teďka jsem kousek za New Yorkem a když se ráno podíváš na stanici vlaku, tak jinak jsou ta přilehlá parkoviště úplně plná. Teďka plná nejsou, ale když jsem jezdil vlakem v létě, takhle na sobotu, na neděli za město, tak nás tam bylo pár takových odvážlivců a teďka už vidím, že hodně těch servisních lidí, dneska třeba lékaři jezdí už z domova v uniformách nebo zdravotní sestry. Říkal mi dokonce jeden lékař, že od začátku covidu přestal potřebovat normální oblečení, protože zkrátka každý se doma oblékne, dá si roušku a jede do té práce, pokud samozřejmě musí, ale řada lidí zůstává doma, protože školy jsou zavřené, otevřené, takže je to podobné. No a lidé si dávají velmi pozor a já si myslím, že řada z nich pochopila, že je lepší prostě chránit se rouškou a mít si ruce a dodržovat ty odstupy. Dokonce jsme si s přáteli říkali, že nám chybí takový ten dotyk, kdy někdo přijde a strčí do tebe a řekne, a ty jsi taky z Česka, no já jsem tam studoval, nebo já jsem tam prostě měl děvče, nebo já jsem tam byl na koncertě. Takže tuhle se mi stalo, že jsem byl v nějaké poslední otevřené restauraci tady u jezera v New Jersey venku a přišla ke mně taková dívka, ptala se, jestli mi chutná a tak lehce do mě strčila rukou, jestli mi to chutnalo to jídlo a tak, přes tu roušku neměla tu mimiku. A já jsem se málem ohradil, co to do mě strká, pak jsem si uvědomil, že tak do 56 letýho kluka, když mladá holka strčí, tak by si to měl vážit a zejména v době covidu, že jo? Takže Američani jsou disciplinovaní a dodržují ta doporučení, která jsou dána. Dodržují, ale tady je to hodně spojené jako s politikou, bohužel. Jo? Takže samozřejmě, když jste demokrat, tak nosíte roušku a když jste republikán, tak ji nenosíte úplně vždycky. Někdy je to i takový politický statement. Zejména na tom venkově musím říct, že je to jiné, protože lidé v roušku nenosí nebo v takových komunitách, kde jsou bohatí lidé, kteří nechodí ven, nemusí do práce, tak chodí bez roušky, ale třeba vedle sebe běží dvě dámy a běží každá na jedné straně silnice a různě tak, když jdete proti něm, tak kličkují. Když jdete lesem, tak je zajímavé to, že v takových těch příměstcích, parcích okolo New Yorku, tam celé rodiny chodí s rouškama lesem a potkáte je, anebo si je naopak rychle nasadí. A pak, když jedete dál, tak teďka právě jsem byl v New Jersey až u hranic Pensylvánie, jak je Apalačské pohoří a Appalachian Trail, tak tam samozřejmě většina lidí jako roušky nemá, ale pak najednou se blížíte k nějakému parkovišti nebo je sobota neděle, kdy víc lidí, kteří nejsou náruživí turisté, jsou venku a tam už zase roušky vidíte. Teďka tady byl pošťák, má rukavice, třeba nemá roušku. No a pak vidíte někoho, kdo opravuje elektrické vedení venku a má roušku a široko daleko nikdo není, takže je to různé. Když si vezmu právě soupis tvých zaměstnání za poslední docela dlouhé roky, tak si myslím, že bych těžko hledal většího odborníka na Američany a na americkou náturu. Co to dělá s jejich psychikou? Jsou klasické americké úsměv a everything's all right, nebo trošku ta nálada tuhne?
No, ta nálada tuhne, já musím říct, že se vzájemně držíme. Zajímavé je to, že ty telefonáty s přáteli po Americe jsou delší. Já mám několik lékařů na východním pobřeží, na západním pobřeží, na tím musí chodit do práce, říkají zkrátka, nená se nic dělat, ale pak najednou řeknou, hele, teďka tady 13 sester chybí na oddělení. Prostě ta současná situace je taková, že ani lékař, a myslím, že obě strany oceánu jsou toho důkazem, vlastně často neví. A bohužel prostě i ta situace ve světě celková globální je, že prostě se neví. A tím, že jak globální oteplování, tak virus, tak všechno je tak nepředvídatelné, protože vy stále věříte, že to není tak zlé, jo, že... To je přesně, to je stále, tady u toho stále věříte v těm politikům, že v nich je něco dobrého, stále věříte, že prostě každý ten lékař, který se vyjádří prostě v televizi, přece ví, co říká. No jo, jenže máte dneska možnost věřit, čemu chcete, dívat se na co chcete, a to je ten problém, že vlastně člověku nezbyde, než si dělat nějaký názor, ale když nevíte, máte nějakou tu nemoc a nevíte, když vám je už 14 dní dobře, jestli se vám to nevrátí nebo vrátí. No a pak máte prostě zaryté přesvědčence z obou stran, které potkáváte na ulici a říká, prostě já jsem v životě nikoho nepotkal, kdo by to měl, a prostě to jsou všechno blbosti. A pak jsou lidé, teďka třeba jsem mluvil s některými lidmi tady z Mene School of Music v New Yorku, a to jsou učitelé hudby, kteří opravdu od března nevyšli ven. Páni, páni. Musím se zeptat na další věc, která samozřejmě hýbe nejenom se Severní Amerikou, se Spojenými státy, ale fakt s celým světem. To jsou nastávající už opravdu na spadnutí, nebo už se dějí americké volby. Nechci se ptát, tam jsou určitě nějaké limity, co lze říct a co nelze říct. Nechci vůbec osobní stanovisko, osobní statement, ale spíš mě zajímala ta atmosféra. Takhle odtud z Prahy se mi to jeví, jako že to jsou prostě dva nasmrt znepřátelené tábory, které si teď to jako rozdávají. Jak to je? Tak já, pro mě už od roku 91 jsou to XT volby a vždy samozřejmě posloucháte, že jsou to historické volby, že jsou to volby nejdůležitější, co kdy byly, že jsou ty tábory rozdělené a Amerika je rozdělená. Tak. Ale samozřejmě tentokrát máte pocit, že to je, že na tom něco je, že opravdu Amerika je rozdělená tak, že nikdo si nemyslí, že dnem voleb to všechno utichne a pojede se dál. A já to beru tak, že mám přátele, kteří sem utekli po roce 68 a vybudovali si tady kariéru a teďka už jsou pomalu před důchodem a prostě krásně vypravili své děti na vysoké školy a mají našetřeno na důchod a podnikání celý život. A teďka najednou mají pocit, že to, kvůli čemu sem přišli, tak najednou se jim to zkazí, najednou to bude ohroženo, najednou ten jejich job, který stále ještě jede nebo který chtěli předat někomu, takže by mohl celý zkrachovat, tak pro ně, oni říkají, no ale těmahle rukama jsme to tady dělali, kvůli něčemu jsme utíkali z té země a právě jsme si vážili, že tady je víc určitých věcí, které preferujeme. No a naopak samozřejmě řada lidí má problém se svými dětmi, protože ti už zase vyrůstali tady v Americe, chodili do škol a prostě vnímají ty otázky, které teďka upřednostňuje ta druhá strana, daleko intenzivněji, protože prostě řada věcí, buď to se o nich mluvilo, anebo se v rámci politické korektnosti o nich nemluvilo, no a teď najednou jsou na stole. No a samozřejmě všichni vědí, že ta věc se nedá vyřešit jedním nařízením, že jedny děti budete vozit autobusem do jedné školy a druhé do druhé a že prostě místo Petra Horkého prostě bude moderovat tento pořad někdo jiný. A prostě zkrátka, ale zároveň cítíme, že bychom chtěli, aby takové pořady cestovatelské moderovalo víc lidí, aby prostě tam byla široká paleta názorů. Takže všichni cítí, že samozřejmě, já to říkám vždycky například, já jsem tady začal studovat v roce 1991 a když jsem šel za dvěmi dívkami, oni se otočili, měli úplně stejné oblečení, stejná trička, stejné šortky, stejné bílé tenisky a otočili se ke mně a zjistil jsem, že jedno je maminka, jedno je dcera. Mm-hmm. Prostě nebyl žádný vzdor, ty generace se porovaly jako vejce vejci a Amerika si stěžovala, ježíš, kde jsou ty květinové děti, ty děti jsou kopíráky nás, ty jsou schopní, prostě jsou spokojení, že mají tu kreditku svých rodičů a pilně studují a snaží se. No a dnes to není, dnes ta generace je úplně jiná, dneska
vem si to, každá SMS-ka, kterou pošleš z nějakých cest, tak odpověď je užij si to. Dneska je kult, užij si to. Dneska není kult, udělej kariéru jako já, buď ředitelem všech možných institucí a jezdi po světě, anebo toč filmy, piš knížky. Prostě dneska je kult, užij si to, a ne abys byl furt v práci a možná je lepší být doma, než běhat venku někde, protože všechno je dosažitelné. Takže samozřejmě nás čeká obrovská změna. Já si myslím, že tato doba je pouze nácvikem toho, co nás čeká úplně v té jiné souvislosti, třeba v souvislosti s tím globálním oteplováním, ať už to nazýváme jak chcem. No a že se ukazuje, že vlastně tím, jak se všechno donekonečna diskutuje na všech možných platformách a jak jsou možné všechny možné názory i nesmyslné a člověk vlastně na jedné straně si může vybrat, ale na druhé straně se nemá čeho chytit, protože prostě média vlastně vnímají často, že se obklopí odborníky, kterým dávají poslechovost třeba, nebo který jim získávají popularitu. A teďka vlastně je těžké těm televizním oblíbencům klást drsné otázky. A tím pádem zkrátka je to tak, že vlastně člověk má pocit, že věří těm, kteří byli představení médií. A samozřejmě politici většinou mají epický život. Takže tady zkrátka dobře prostě velkou roli mají podcasty třeba, nebo prostě nezávislý reálný americký život, zaznamenávaný prostě lidmi z ne-mainstreamových médií. No, tak... To je nesmírně zajímavé. Já si z toho takhle vyzobávám všechno a porovnávám si to s tím životem u nás a velmi často se stane, že to, co se děje v Americe, tak do půl roku, do roka, do dvou let se pak děje i u nás, a teď myslím u nás jako přímo i v Česku, že některé ty trendy, a troufnu si tvrdit, že vlastně i ten zájem o ty nezávislé zdroje u nás pomaloučku začíná stoupat. Ale pojďme teď od těch vážných témat, ať se rozloučíme nějak příjemně. Kdyby nebyla ta roušková nařízení a obavy z choroby, kdyby nebyly volby, čím by teď Amerika žila? Blížícím se Halloweenem? Co by to bylo? Co je romantického teď, pěkného v hlavách lidí? No, může být. Tak já prodám nejdřív své centrum, protože my bychom žili tím, čím by žil tenhle víkend celý New York, v New York Open House, kdy jsou otevřeny všechny instituce a tisíce lidí se dívají do historických budov, včetně Bohemian National Hall, kde sídlí České centrum. Měli bychom velký koncert, který bychom neměli online, Leoše Janáčka, ale zároveň samozřejmě bychom si užívali Halloween, lidi vypouštějí bazény, naposledy se jedou podívat na Long Island, nebo prostě vypouštějí vodu a z bazénů, oblíknou si na záda ty příšerné baťohy s těmi motory a foukají listí, no a tak žijí a přemýšlejí, třeba díky tomu covidu, tady je mánie, že všichni představují své chaty a baráky mimo, takže tady prostě neseženete některé profese, někdy pračka, lednička se nedá se, protože každý renovuje, každý se chystá na ten nový život a ten nový život je venku, v přírodě, kde ty kulisy jsou pořád stejné, vypadá to všechno daleko ideálněji, no ale samozřejmě pak přijdou ty starosti, určitě Halloween, takový ten velký Macy's průvod, nový rok v New Yorku, to bude vypadat úplně jinak a už se objevují scénáře a samozřejmě proti tomu, co bylo, to bude otrava. Musím se zeptat ještě na jednu a teď už opravdu poslední otázku. Pokud vím, tak vy jste v Českém centru spustili právě systém některých podcastů a debat a určitého vysílání. Kde se k tomu může dostat, kdo by měl zájem být v kontaktu s Českým centrem v New Yorku? Určitě. My jsme se rozhodli, že budeme i v tom to pokud možno nejlepší. Takže jsme rozjeli hned několik podcastů, samozřejmě na stránkách Českého centra New York, www.checkcenter.com, to je. Rozjeli jsme masterclassy, máme vlastní takové televizní vysílání, video journal Czech Center Europe, zrovna New York, zrovna jsem v takovém improvizovaném studiu, kde připravujeme rozhovor třeba s Charlotou Kotíkovou. No a naším cílem je využít toho, aby jsme oslovili celou Ameriku. Za 14 dní jedu do New Orleans na setkání s honorárními konzuly, to jsou naši zástupci, až po Aljašku, po Havaj. A chci jim říct, podívejte se, teďka Českým centrum New York už nevysílá v Bohemian National Hall, ale České centrum New York pro vás v tom časovém rozdílu vlastně zprostředkovává kulturní programy české po celé Americe, včetně výuky češtiny.
Tak to je skvělé. Díky moc, držím palce a hrozně se mi líbí tady ten tvůrčí přístup k tomu, že ať se děje, co se děje, tak to musíme uchopit za ten konec, který otevírá nové možnosti a nové prostě naděje. Hodně sil a pozdravu posílám do New Yorku. Já taky všem mávám. Mějte se krásně.